Vo Foreigners pracujem rok a pol. Mně se na práci ve Foreigners nejvíc líbí to, že i svým malým dílem pomáhám k tomu, aby se tady cizinci cítili jako doma. Jedná se o dennodenní kontakt s klienty z celého světa, což je velice příjemné. Můžem posouvat a jako manažer a jako člověk dělej. Hledám do firmy pozitivní lidi, hledám lidi, kteří chtějí pomáhat cizincům. Taky musí umět dobře anglicky a musí chtít zapadnout do našeho nekorporátního prostředí. V této firmě je skvělé to, že nejsme kolegové, ale jsme taká malá rodinka. Když někdo nastoupí do firmy, tak má svého supervizora, který ho provede celým procesem. Má k dispozici psané takzvané manuály a směrnice, které jsou psané velmi přátelskou formou a z kterých on si udělá takovou tu obecnou představu, jak ta práce jeho má vypadat a jak on má fungovat v té práci, kde jsou jeho mantinely, ale kde má taky svoji volnost. Je možné se naučit něco od svých starších kolegů. Sdílíme tady zkušenosti a celé know-how, takže i nejenom na setkáních, jako například jsou coaching sessions se svým nadřízeným, ale taky na společných setkáních, které děláme několikrát ročně s ostatními pobočkami, tak mají právě tam možnost si posdílet ty věci a naučit se i od jiných poboček. Rok jako zaměstnanec na office coordinator pozici a potom jsem přešla na živnostenskou pozici expat and immigration consultant. Změnila jsem pozici kvůli tomu, že jsem se potřebovala rozvíjet, učit se nové věci, mít blížší kontakt s klientmi a pomáhat jim v České republice. Mám flexibilnější čas pracovný, mám asistencie vonku, čiže nejsem jen v kancelárii a takisto zárobok. Baví mě blízký kontakt s klientmi a ten konečný výsledek, kdy vidím, že nemám žádné problémy a jsou v České republice spokojní. Pracujeme s klientmi individuálmi, to znamená, že z různých krajín, z celého světa a takisto aj s korporátnymi firmami, jako například Gemalto, Siemens alebo EPAM. Na této pozici je skvělé aj to, že jsme motivovaní, to znamená, že máme různé súťaže, které nás posúvajú ďalej a rozvíja se tu aj náš osobný rast, máme různé tréningy, komunikačné tréningy, které nás posúvajú ďalej. Jsem Maťo Koladnička a já se živím tým, že chodím po firmách a pomáhám firmám rást tréningami, coachingami. A s Foreigners jsem začal spolupracovat v zhruba roku 2013 a za tuto dobu jsme preškolili naozaj komplet celý manšaft. Firma od té doby poměrně vyrástla a já se snažím vlastně v těch firmách pomáhat v obchodě, v riadení, v práci s lidmi a nie každý šéf, nie každý majitel je ochotný naozaj investovat energii do toho, aby to bylo lepší. Takže jsem velmi rád, že můžeme s Foreigners už roky pracovat a vďaka tomu, že spolu robíme, tak aj Foreigners rastí. Tak když ten člověk nastoupí, uvidí, že máme docela malou strukturu a na své pobočce má svého nadřízeného, úplně toho nejvyššího, a to je executive director, který má na starosti chod celé té pobočky, co se týká Brna a Prahy. A potom vlastně nad tím je centrála, na které jsem já jako zakladatelka a spoluzakladatel Vojta Stehno. A já mám na starosti ty CEO věci, což jsou lidi, spolupráce a podobnou je celý ten tým. A Vojta má na starosti ty finance, a CFO záležitosti a celý například informační systém. V roce 2019 budeme slavit 10 let firmy, že jsme založili s Vojtou firmu v roce 2009 a za tu dobu jsme získali pár ocenění, například třetí místo v soutěži Vodafone firma roku pro Jihomoravský kraj, taky cenu veřejnosti franchise roku za rok 2017 a firmou nám prošlo přes 12 000 klientů a je to prostě super.